Dobrý den, dneska se budeme vyprávět o takové blbosti a to je tajemství mého účesu. Tajemství mého účesu je velice hluboké a temné a dělám si prdel, protože to vůbec není nic extra a já nejsem nic extra a můj účes není nic extra. V podstatě, když se třeba podíváte na detrokovou scénu, protože existuje žánr, který se jmenuje detrok, ku podivu, řadí se k gotexu subkultuře mimochodem, tak si můžete všimnout, že tam jsou velice podobné účesy. Je tam ten pace, jsou tam ty vlasy, akorát, že hodně lidí asi z nějakého důvodu má rádo hodně tužidla a laku na vlasy a tak to dokáží si tak pěkně postavit a stopořit na hlavě, ale někdo prostě nemá tendenci si stopořovat účes na hlavě a tak ani tento člověk nemusí třídit zkrátka a prostě to má hozený na bok. A můžete vidět na všech obrázcích, že to tak funguje. Samozřejmě tento účest nemusí být jenom součástí Dead Rockest. Scény a v podstatě ho můžeme vidět jako napříč i gotic sub subkulturou. A když už se dostaneme mimo gotik subkulturu, tak když se podíváme do části industriální, tak tam občas taky někoho můžeme zahlédnout s tímto účesem. Tento účes se tak jako pěkně jako rozšířil, ať už ve stopořeném, nebo většinou když už se adaptoval do jiných žán a ukazoval se v jiných žánrech hudebních, tak už v té nestopořené podobě. Tak můžeme to najít například u zpěváka a frontmana. Dnes industriál metalové kapely Cyclonine Nera, který jednu dobu takový účes taky nosil, a ten účes například na něm můžeme vidět, když byl hostem zase u Skolda. Skold, je taky jeden hudebník, tak když tam dělal hosta, tak uh, tam v tom videoklipu, který se jmenuje Small World, tak uh, Malý svět, tak uh, tam můžeme vidět opravdu tento účest, že opravdu měl. Později jen tak bokem uh, Nero se Skoldem udělali pro, hudební projekt uh, Not My God a je to fajn, je to fajn hudba, zkrátka. A nebo jsme tento účest mohli vidět taky na zpěvákovi, který nevím, jak se jmenuje, kapely Motionless invite, jestli to čtu správně, ať už je to v klipu. Amerika nebo kdekoliv, ještě v nějakých dalších klipech to tam měl, takovýto účes. Takže tento účes není ničím novým, já nejsem ničím originální, jenom lidé prostě jsou v mainstreamu, žijí v mainstreamu a existují z mainstreamu, sejí z mainstreamu, kde jsou prostě nějací takový jako divní lidi, jako roboti podobní, tak trošku jako takový stereotypní a jako prostě život není jenom pop, rap, máma, táta a kaja god. Kdy se budete zajímat o širší svět, o různé subkultury, o různé hudební žánry a tak dále a tak dále. Určitě tam najdete spoustu úžasné fashion, módy, zkrátka, účesu. A zkrátka člověk nemusí být prostě jenom zaprděný a vidět prostě ten mainstream. A Nechápu, jak se nad tímto můžou někteří lidé pozastavit a dokonce se nad tím tak nějak jako ušklíbat. Jsou to prostě hrozně divní normíci a já vždycky říkám, můj účes je detektor na debily. Prostě debil se vždycky ozve s nějakou negativní hláškou, ale tak to je a tak to funguje. Každopádně já doufám, že vám se můj účes líbí. Zatím se mějte pěkně a ahoj.